Zdarec Mazes lidi, a zdravím tady Damak, vítám vás našeho čtvrtého prvního dílu ze Minecraft z naší Adventure City mapy Rage 2. A v dnešním díle nebudeme nikam pokračovat, ale v dnešním díle uděláme jednu jedinou věc a to bude inventura skladu. Já jsem si po vypnutí minulého dílu jsem začal běhat po lokaci Little Empire a začal jsem sbírat věci z Truhel. A no, prostě to, co jsem v těch truhlách nechal, a nebo co mohlo být, nebo co je pro mě důležité. No a řeknu vám, že mi to vyšlo na 4 truhly. Jako ne, zaplnil jsem úplně všechny 4 truhly, ale tuhle jsem zaplnil a tuhle z míně čtvrtiny. Pardon? No a já už jsem se tady trošku zase všecko zase uřídil. Mám tady 2 vlny, mám tady emeraldy. No a ukážu vám to tady, že teda všecko je. Už mám samozřejmě rozebrané. Tady jsou meče a nějaké další drobky. Víc, uhlí, knížky a knížky. Tady jsem si dal takhle envelky, protože jsem jich taky měl hodně. Tady je něco prostě k enchantování, tady to je na levelení tyhle věci. Už tady mám to připravenou i to, vidíte už, že jsem tady to trošku expil. Už jsem dokonce spojil i meče, ale to nevím, jak vám ukážu, který to je, tenhle. Tenhle se nespojený. Fuj, zase něco špatného. No a my si tady vezmeme naše 2 vlny a našich chladných emeraldů. Tak. Jestli se zdám být nemocný, tak já nejsem nemocný. Asi mám jenom něco špatného v nose. Takže uděláme emerald block. Zbytek vrátíme. A ani nemám rýmu. A nevím prostě, něco asi v něm mám špatného, nebo je tam nějaký problém. Tak, a můžeme si teda skočit úplně nahoru. Možná ještě zkusím rekomit kravičky. No a první, co bude, tak položíme vlny. Takže white wool je, orange wool. Damak orange wool has been placed. A magenta. Magenta wool has been placed. Area defeated Little Empire, výborně. Takže příští light blue a yellow. No a máme tady naše emerald bloky, které jsme měli splněno, takže položíme druhý. Děkuji. A co tam máme? Bum. Diamantová helma. Hypergravity helmet. Protection 3, Blast Protection 2, minus 10 speed. OK. Fuj. Tak, můžeme položit a můžeme napsat splné. No. Zase blbě. Splné. No. Tak. Výborně. Splněno. Ještě mi zbývají 3 emeraldy a budu mít další emerald block. Tak, spojíme si cloustoníka. Tak. A ono je to fakt nějaké pomalejší asi, že? Jo, jsem pomalejší. To teda není moc super tohle. To má být nějaké lepší, jo? No ty krásu. OK. No. Takže celý díl dneska bude o inventuře. Co tady s tím? Oh my god. What? Počkej. Chci budu zjistit, jestli se odsud můžu dostat. Nemůžu se odsud dostat. Aj. To jsem neměl dělat. Wow.
Mohl bych se prosím vás nějak dostat zpátky? Frenzy. Break the redstone. Jsem to velice špatně poškodil. Můžu se asi, prosím vás, odsud nějak dostat? Nějakým chytrovinským způsobem? Já jsem někde, kde bejt nemám. Určitě. S tím jsem teda nepočítal. Já jsem v lokaci, ve které bych rozhodně neměl být. Můžu se vrátit nějak dolů, domů, prosím? Nebo aspoň... já se chci odsud dostat. Jo, tam to vypadá jako nějaký... no, takže vidíte předpremiéru lokace. S čím jsem vůbec nepočítal. Upřímně. Ne, nebudeme se na to dívat, poletíme zpátky. Je tady určitě hromada zajímavých věcí, ale... no, aspoň už vím, že do toho líst nemám. A jako, jo, tam. Tady, dobrý. Hlavně co nejvíš. Musím se odsud dostat. Zde se jako nějaká hodně rozsáhlá lokace. Jo, dobrý, řekl bych, že jo. Ježíšku na křížku, já jsem v háji. Ne, já jsem to... Ježíšku na křížku, já jsem to úplně podělal. To mě nedošlo. Já bych... Já nevím, jo. Vyleď nahoru. A já bych si měl zjistit, co v řadnice. Protože já se po co den tak nedostanu. No, tak tenhle ten díl bude ještě víc akčnější, než bych si myslel. No, tak aspoň vidíte, jak to vypadá v cheat modu. Já nevím, kde jsou souřadnice. Ježišku na křižku. No, já nevím. Bože. Jsem magor, fakt jsem magor. Wow. Já jsem v úvodu. Hezký. Já jsem se dostal do úvodu. Teď bych měl... No, ale teď už to zase bude podvod. Ne, nebudu to pouštět. Tak když už jsme tady... Diamond Hole, na to ti našlu. Tak to spálit. Co je teda tady? Já se omlouvám, že mám cheaty, ale jako... Tak... Seriously? Jo, dobré. Dobré, já to zvládnu. Start the map. Jo, já se odsud zvládnu dostat. Aspoň to ještě jednou naposledy proletíme. To nebude problém se odsud dostat. Aspoň, že jsem nějak moc nezazmatkařil. Hele, ale dobré, já to teda asi stříknu, nebo... Budu tam rychle? Já jsem chtěl dělat inventuru a už teď ztracím čas. A to tlačítko musím zrušit, jinak bych ho zase znovu zmáčkl, když už vím, co by dělalo. Ale stejně bych to zase zmáčkl. Tak. Tak, výborně.
Letíme, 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 letíme. Ne. Žádnýho creepera nechci. Tím k šipku. Dobrý, jsme Ach, bože. No jo, to jsem zase já, no. To jsem zase já. No, aspoň, že jsem věděl, jak se odsud dostat. Teda odtamtud dostat. Wow. Nebojte, já ten cheat mod vypnu, takže to nás obtěžovat nebude. Počkej, já to jdu ještě rychle zrušit. Protože se mi to nelíbí. Tak. Tak, výborně. Nic. Zpátky. Open to LAN. Tak. Tak potvrdit. Safe and quiet. Něco mě ragecraft. Uf, dobrý. Dobrý, nebude... Takže jsem se držel oficiálně 10 minut tím, že jsem se podíval nikam, kam jsem rozhodně neměl. OK. Mám tady jenom 9 vítů, je vás tady 9? 2, 4, 6, ne, není vás tu 9. To co už tak vítů, ne 9 vítů. Hol, ten díl bude delší, no. Co s tím mám dělat, no. OK, takže to, co tady máme vyřešený. Takže nějak se teda seberem. Takže si vezmu nějaké to brnko teda. Vzal jsem opravdu jenom to nejdůležitější, takže žádný zbytečnosti. Tak, brnění. Tu helmu tam taky strčím, tu s ní nebudu nic dělat. Co dál? Bloky. No, aspoň jste viděl, jak to vypadá za takzvanou Boundaries map, neboli za hranici. Tady jste viděl, jak to vypadá takzvaně za hranicí map. Co dál tu máme? TV, ty jo. Jídlo. No a následně jídlo. Já to asi budu muset všechno nějak poupravovat. Na tu čistku nedosáhnu. Tady osu taky není nedosáhnu. Takže tak. To bude takové levelovací místečko. Jsem, no. To není moc moudrý. Tak, dobrý. OK. To můžu vrátit. Jo, počkej. Dej zpátky. Bojové nástroje. Obyčejné nástroje. Zase jsem někde nechal jednu torčku, co jste veselendu. A už mám jenom jednu. Tak. Uhlí. Nástroje, tu ještě teda vidím. To on si teda vidí. Tak. Dvě hlediska.
no, to uhlí sněh. Někam se uhlí. To patří sem. To tady mám jenom tak prozatím, to nebude natrvalo. To tady prozatím. A to sem. Jo. Tu si krku ale potřebuji. Takže mi dej. Tak. Super. Drop, drop, drop. To můžu vyhodit. Boj. Normál, normál, normál. Jo, tady ta druhá, výborně. Jabka. No, nechám. Zbytek, zbytek. Toto nebudu brát jako bojový nástroj. Ani to nevidím. Uhlí. No. Uhlí. Uhlí, ať si vezmu. Torčky. Sem. Diamondové. Zatím nechám tady. Tak. Truhly. A ještě ty očička. No a půjdeme teda asi levlit. A budu teda spojovat. Jo. Mám dokonce hromady knížek, takže za hromady levlu. Dal bych si na to raději asi teda meč. Spotřebuju ty, co tu teda mám. Možná ještě nějaké zlaté. No a potom teda ukážu vám, jak se teda dělá. To nedělá zvuk? Jakože to bouchne o to. Dobré, nevadí. Tak, 19 levelů. Jo, vlastně enchantovat nemůžu vlastně, že? Takže to je mi na prd. Jo, vlastně můžu spojovat jenom ty meči vlastně, co jsem to chtěl. Sharpness. Sharpness 2. Sharpness 2 a breaking 2. Úplně to je stejné. Takže to nic. To bude to samý. To samý. Co tohle? Dvojka. Ale vůbec nejde o to. 28. Počkej. A nic jiného už teda nejde? 28, taky 28. Takže za 28. OK. Takže vezmeme Case Spidery prostě. Tohle si vyhodím. Tohle si sem nehodím. A jo. A prostě jdem naspawnovat. Ou, dobrý, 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 zase v klidu, jo? V klidu, hoši, v klidu. Dobrý. S tím se ale hold musí počítat, no. Tak, a přesně takhle se levluje. Nebo takhle by se levlovalo, no. Jo, počkej, aha, já mám ten blok vlastně dole, že? Aha. Aha, aha, aha.
Tak počkej, já nemám blok. Já jsem to vlastně nechal kvůli těm creeperům vlastně. Takže... Potřeboval... Tak, dobrý. A to je zase. A prostě takhle. A levluju. Prostě zabiju a levluju. Ještě jsem zapomněl na to, že jsem si mohl vzít ty pistony odtamtud, kde jsme byli. Ale nevím, jestli se vezmu. Budu to dělat takhle jenom po těch skupinkách. 25. Aspoň potřebuju ty meče, které tu mám. To je pohled. OK. Jeden. Dobrý. Tak. A, takže vás dva tady můžeme spojit. Ale konce se nám to i zničilo. Hezký, hezký. A kde to... Jo, tady. Dobrý. OK. No a co máme tady od chlapci ještě? Vás teda taky můžu pospojovat asi, že? Předpokládám. Sharpness, might, unbreaking... 2.14 Sharpness 2, Unbreaking 2. Aha. Tohle. Hezký. 26, jo. Wow, to je právě hodně luxusně. Tady bych spolu ty 2 za 12. No, a tak je pryč. Asi se to za jako trošku neúčinné, ale... Je to tak akorát prostě. Tak akorát, já jsem se musel aspoň krumpáč. Čtyři se levelu nemám, protože už jsem si pár věcí spojil. Dobrý. Tak, ale pouze jako si chci nechat. Hohohoho! A ještě jednou. Dobrý. Tak.
12 levelů, já jsem potřeboval 12 levelů, ne na něco. Asi by to bylo přímo na to. A teď nevím, s čím to bylo, ale... to ne. Jo, na tomhle to bylo. Já bych možná mohl. Samý sharpness. To bych možná měl využít. Tyhle z ty knížečky. By byly možná trošku užitečný. Jo, že bych potřeboval levelovací místnost. A ta tady bohužel není. Takže... takže tak, no. Je to na to brdění asi, že? Co z toho ti hlavo jedna? Protection a blast protection. Fire protection. Ale vůbec nic to neudělá. Docet jedna, jo? No ty krásu si drazí. No asi jo, no, co mi zbývá. Mnohem rychlejší. Ale nic tam nemám. To vůbec nefunguje. Aha, až teď. Až teď. Okej. Okay. Ale dotřídíme tady ten sklad asi nejdřív, to by bylo asi nejúčinnější, nebo nejlepší. To byl lak. Jak funguje to? Asi nezjistím.
Tak, výborně. Tak, a tady to bude na ty knihy. Dobrý. Takže, co mám já? Uhlí. Jako další tady máme uhlí. Tak, dobrý. Šest dám sem. Vyřešeno. Drobnosti, nic. Jídlo. Bloky. Bojové nástroje. Tady ještě ty bombičky dvě. To ještě využiju. Truhličky. Ještě si hodím tu truhlu. Děkuji. Torčku. A rychle ke krávám. A jo, ono už tady ta truhla. Tak, všichni budete za mnou, výborně. No, tak si jeste sudá, no. Bohužel. Tak, takže ten stack tady hodíme teda. Tohle si vezmu. Děkuji. Tak, rychle zpátky zase. Jo, já jsem to měl asi dávno ukončit, že? Nevadí. Nevadí. Nevadí, nevadí. Tak. Kam vít teda? Asi sem, no. Jo. A můžu si když tak udělat i to. Chleby. To by bylo lepší na druhé straně asi. Proč si vezmu vždycky jenom jednu? Asi ne. Tak. Výborně. A uhlí, ne, uhlí, dobrý, už je to v pohodě, a co tady, je to v skutečnosti, jsem na to levelování vlastně tady, takže to mi dejte všecko,
nechám být na chvilku. A já udělám teda... no, nevadí. Protection 1. Protection 1. 1, 1. Protection 1. Protection 3. Protection. A protection 2. Tak mi ukáž, co mi nabídneš. Nic. Nic. Nic, dobře. A protection 1. Taky nic. Na tu helmu nic nejde. Ach jo. Protection asi už nezvýším. Co tu máme dál? Torrents. Aspect. Fire protection. To by mohlo jít, ne? Ne, nejde. Nezobrazuje se. Tak to už nebude nějak moc vylepšit, nebo jak proč? Nebude, co? Víte co, na tu helmu se asi vyprdnu. Kašlu. Já prostě spíš budu vylepšovat ty meče a ty luky, protože ty jsou důležitější při boji než to. Takže... Sharpness 2. Sharpness 1. Tady by se mi přesně hodilo. Tady by se mi přesně hodilo. Jak se to jmenuje? Inventory tweaks. Ne. Nej, na to, abych to mohl vyhledávat v tom. Sharpness 2. Sharpness. Počkej, není tam ještě nějaký vyšší sharpness? Sharpness 2. Sharpness 1. Fajn. Já už bych to měl asi ukončit, že? Vidět, co už to ukončím, já si to tady dodělám za kamerou a v příštím díle už asi půjdem do další lokace. Dobré, takže já se loučím, pokud se vám ten další díl líbil, dejte like, no a já se loučím a uvidíme se zase někdy příště. Ahoj.